Kladno porazilo Slávy za 3 body. U mikrofonu je Petr Janský, střelec 2. gólu. Tak Petře, jak jsi zápas užil? Tak bylo vedro dneska, no, tak dneska to bylo těžký, protože Slávia hraje dobře do útoku a nakonec to dobře dopadlo. No. Co ty poslední vteřiny, bylo tam hodně vyloučení, bylo to už jenom o gól, tak věřili jste, že to dotáhnete do vítězního konce? Dneska jsme tomu věřili, protože jsme hráli fakt dobře až na tu druhou třetinu a pak už ten gól na 3-2, to, když dali, tak už jsme věděli, že to prostě dneska nedají, takže jsme byli docela v klidu. A když vezmeš nějaký jeden zlomový okamžik, který ten zápas rozhodnul? Zlomový okamžik to bylo, když jsme hráli oslabení 5-3. Tam když dali ten gól na 2-1, tak oni ožili hrozně a pak nás začali honit. No. Takže asi tady ten. A ještě se na závěr zeptám, jak jsi spokojený zatím v Kladně a vůbec se soutěží a se vším se spoluhráčema. Tak začnu, to je dobrý, no, tak uvidíme až na konci sezony.